letu zdar droní pardálové. Dneska tady máme inspekčního, totálního, hyper krutýho, přísnýho Metrise 300 RTK, což je inspekční multikrutá platforma ze stáje DJI. A dneska se mu podíváme na zoubek, takže držte si čapice a letíme. Kromě dronu tady máme ještě H20T-čkový senzor, takzvanou hybridní kameru, kombinace termo, optiky, zoomu a laserového dálkoměru. Celá sestava za 6 kouly. Pojďme to nezdržovat a mrknout se, co je v krabicích. Co tady máme v základním balení k 300, je bateriová stanice. Baterijová stanice pojme až 8 baterek, které se nenabíjejí současně, nabíjejí se postupně, nicméně TB60-kový baterky jsou dobitý jedna sada za 60 minut, což je při flight timeu, který deklaruje výrobce někde kolem 55 minut, totální libice, kor když těch sad máte víc. Dobříž, takže bateriová stanice kromě TB60 dobíjí i baterky pro Crystal Skye, případně pro dálkový ovladač, v podstatě Smart Controller Enterprise, který je součástí 300 RTK. Zaklopím, dám stranou a pojďme se mrknout, co mám tady pod kapotou. Ukáže obsah balení. 3 kila, no je toho mrtě, tak pojďme se mrknout na detail. 2 TB60-kový baterky v základu, Smart Controller Enterprise s takovouhle nastavenou baterkou. Jo, plus nějaká rokovačka, aby to vydrželo úplný nesmysl ve vzduchu. Popruhy, manuály, čtení na dlouhý zimní večer. Podvozek, ten si rovnou můžeme vytáhnout. Dvě takovýhle fešný nohy. No a tady máme ještě nějaký náhradní vrtule, pak nějakých nabíječek, kabelů, tak v základu je to vše. A teď si ho pojďme sestrojit. 3 kilo je takový ježek v kleci, dá se složit tak zhruba na bambilion způsobu. A jedním z nich je, že tam nejdřív prdnete nohy a následně zaaretujete. Jo? Ten způsob oproti 2 kilu je o dost fixační. A teď už jenom vytáhnete samotného fešáka a můžete ho překlopit takhle směrem na vás. Samozřejmě pokud to člověk neskládá a rozkládá každý den, tak je to chvíli pain, než přijdete na to, co má jít jako první. Zásada je dát dopryč vrtule a zadní ramena jdou hned v zápětí. Následně utáhnete, zaaretujete obdobným způsobem jako podvozek a do dronu už v podstatě stačí zasunout 2 TB60-kový baterky. Ten způsob zase easy peasy, zacvaknu, otočím směrem na vás, abych vám ukázal, že u 300 oproti 200 je ta výhoda, že je tady takovejhle mechanický zámek. Tím pádem baterka, i kdyby měla tendenci se nedej bože nafukovat, tak vám zkrátka nevyskočí. Je to super bezpečnostní záležitost. Když jsme u baterek, je tady takzvaná funkce hot swap, což vám umožní bez toho, aniž byste vyloženě natvrdo vypínali dron, vyměnit baterky kus za kus. Jak byste to mohli použít například při nějaký inspekci, kdy koukáte, nebo nějaký sledovačce, když koukáte dlouhodobě na nějaký objekt, nebo například při fotogrametrii. Což fotogrametrie je jedna z disciplín, který se budeme věnovat hned v brzcích dalších videíkách, kde budeme srovnávat 3 kilo ještě s ostatníma modelama, jak je na tom. A co se týče těch baterek, tak výdrž uvádí výrobce 55 minut. Nicméně musíme to brát s rezervou, protože ten stroj jako takovej váží bez nákladu nějakých s baterkama 6,3 kg. Unese to až 2,7 kg nákladu a je možný nainstalovat na ten dron až 3 senzory současně. Jo? Jeden sem nahoru a dolní double ward, nějaký mount, do kterého můžete píchnout například LED osvětlení, nějaký hybridní senzor, který tady máme my, to znamená kombinace termokamery, optického zoomu ve vysokém rozlišení, klasický širokouhlý kamery a laserového dálkoměru a nahoru DJI, co ještě plánuje releasenout, je takzvaný CMS nebo CSM radar, klasický lidar, který bude
sloužit jako senzor pro detekci překážek. Když už jsme u detekce překážek, tak 300 disponuje senzorem pro detekci překážek ve 6 směrech. Jsou to stereoskopické kamery, takže ten, řekněme, vzdálenostní limit může být od metru až na 40 metrů vám to detekuje, jak jste od nějaké překážky daleko. Kromě toho jsou tam ještě infrasenzory, takže jste, řekněme, jištění. A když jsme ujištění, tak 300 je totálně revoluční v tom, že v podstatě má dvojí jištění úplně všeho. Akcelerometrů, barometrů, IMU jednotek, GPSek, RTKčka, kompasu. V podstatě je to stroj dělaný primárně pro létání například i v silně zarušeném elektromagnetickém poli, což může být například při inspekcích v blízkosti elektrického vedení. Tak, to bychom měli to, co vidíme, a co ještě je nahoře, když bychom chtěli nasadit upward gimbal nebo mount, tak připojení je prostřednictvím těchto SDK portů. Jo, ještě je tady jeden port USB-Cčkovej, který slouží následně pro aktualizaci dronu. Co tady vidíme dál nahoře, je přisvětlení, maják a ze spodu rovněž přisvětlení, maják, který když zapnete, ukážem si, tak vám ten dron bliká jako letadlo. To nejdůležitější jsme podchytili, no a zbytek postřehů budeme ladit za pochodu, až si teďkon zapneme dron a půjdeme si ho do vzduchu otestovat. Takže pojďme nakopnout dálkový ovladač, ale ještě předtím, než skončíme do apky, tak k dálkovému ovladači VB37 baterka, stejně jako pro Crystal Sky monitory, takže antény odklopím zase celou plochou, potřebuji mířit na dron, co je super, tak 3 kilo má v FCCčku možnost lítat až 15 kiláků. Nicméně, s ohledem na nový typ digitálního spojení Okusync Enterprise, máte možnost s dálkovým ovladačem dron poslat maximálně na 10 kiláků, takže nám tam hapruje 5 kiláků. Nicméně, co je ultra u téhle platformy je, že já můžu klidně po 7 kilácích předat, nebo naopak kolega, který je o 15 kilometrů dál, může převzít kontrolu nad letadlem, bezpilotním letadlem, takže my v podstatě jsme schopní si dron na dálku předat a v té misi, která je naplánovaná koudle vzdálenost, kontinuálně pokračovat. A teď si roztáhneme ještě vrtule, aby jsme si udělali přípravu, takže ještě chviličku nám to zabere, než jumpneme do apky. A ty vrtule si všimněte, že jsou low noise. V případě, že byste potřebovali lítat ve větších výškách, tak dokonce DJI vyrábí speciální vrtule, který jsou pro řídkej vzduch. Jo, co je zásadní postřeh, tak je, že ty vrtule a motory jsou opačně. To znamená, nejsou tak, jak jsme zvyklí, směrem nahoru, ale směrem dolů, a to kvůli tomu, že ve chvíli, kdy sem budete nahoru chtít přidělat CSM, CMS radar, tak ten lidar vám bude prostorově detekovat překážky mnohem lépe, protože nebude detekovat samotný vrtule. Takže z toho důvodu je to, řekněme, bezpečnější. Co mě ještě napadá jako další point, že nahoru půjde namontovat padákový systém. No jo, jenomže ve chvíli, kdy budete chtít namontovat padákový systém, už tam nemůžete dát CMS radar. Takže je to v podstatě, řekněme, něco za něco, co je ultra, tak tenhle fešák dokáže letět jako jediný ze stáje DJI na 3 motory. Já netvrdím, že hladce přistanete, s největší pravděpodobností rozmašírujete podvozek, rozmašírujete senzor, ale furt máte aspoň něco a nestojí vás to tak draho. Takže kdyby vás to nemělo být tak draho, havarijní pojištění nebo DJI Enterprise Shield, vřele doporučuji. Tak a ještě si podáme hybrida, to je poslední libůstka před startem. Je to takovejhle heavy senzor, který má větráků až do aleluja. Princip je opravdu jednoduchý. Bílá na červenou, červená na červenou, zacvaknuto, karta je přímo v senzoru. No a teď už to opravdu stačí jenom nakopnout, jednou krátce, po druhý dlouze. Mějte pod sebou dost místa, aby se gimbal mohl zaretovat, nebo spíš senzor zaretovat na gimbalu a on nic neštrejchnul, aby neodcházely senzory nebo servomotory a abyste si nepoškodili ten senzor jako takovej, to je jasný. Pecička, tak jo, máme nakopnuto, vyklopíme anténas, no a jumpneme do apky DJI Pilot.
dron nám tady hučí a máme možnost buď to manuálního letu nebo mission flightu, to znamená pro účely například fotogrametrie nebo obecně plánování nějakých liniových tras. Zkusíme nejprve manual flight, ale ještě předtím si všimněme, že je tady takzvaný HMS, což je takzvaný Heat Management System, což je novinka pro 300, kdy ten dron skutečně je schopný se sám sebe diagnostikovat v podstatě téměř ve všech těch podstatných komponentech, ať už je to IMU jednotka, motory, serva, ať už jsou to, já nevím, kompas, zkrátka je dost chytrý na to, aby zaznamenával a evidoval o sobě údaje tak, aby vám včas řekl, kdy máte jít například na pravidelnou servisní prohlídku, stejně jako u auta. Tak, vyskočíme z Health Management systému a skočíme do Manual Flightu. Jasně, keci v kleci, další letadlo vedle. No a to mi připomíná, že dron disponuje ADS-B odpovídačem nebo přijímačem, ať si nejsem jistý, no zkrátka, když letí kolem letadlo, tak na vzdálenost do 20 km vám to ukáže, že je někde poblíž, ať už je to letadlo, helikoptéra nebo cokoliv, takže člověk zase je to hozený na tu bezpečnou stranu. Protože je to náš první let, měli bychom zkalibrovat kompas, výška pro bezpečný návrat nastavená na 50 metrů, jasenačka, to je přesně to, co potřebujeme. No a kalibrace kompasu, je to v ikonce dálkového ovladače, kompas, calibrate kompas, no a jdeme opičárnit. Zvednu dron, otočím se kolem svý osy tak dlouho, než mi diody nezezelenají, překlopím na bok. Rameno a skalibrováno, pecička. Tak, máme skalibrováno, no a teď nakopneme drona, zkusím nastartovat, cannot take off. Why? Dron nám nechtěl vzlítnout, protože jsme měli zapnutý RTKčko a RTKčko nám psalo, že je tady slabý signál a taky jsme nebyli připojení k internetu, proto jsme nebyli připojení k RTKčku, takže odklikneme RTKčko, no a už můžeme nastartovat. Tak. No, lítá to nádherně, lítá to až 23 metrů za sekundu over 80 kiláků za hodinu, takže fakt totální pecka pro nějakou sledovačku. No a pojďme se mrknout, jak vypadá obraz z FPVčkový kamery, který je obohacený, no, o flight data. To, co mají klasický letadla za budíky všechny, tak to všechno je hezky integrovaný digitálně do prostředí FPVčka, takže jsou tam skutečně telemetrický údaje o výšce, náklonu, kam ten stroj s ohledem na zakřivení země má letět, jak letí rychle, jaký je, řekněme, vítr, jaká je rychlost větru, všechno je to tady udávané ve feetech, jaká je vzdálenost od nejbližší překážky, kde je home point, nám to pěkně ukazuje, takže když se natočíme směrem na nás, tak pořád nám to tady bude ukazovat hezkou žlutou háčkovou značičku, tam jsme my, nebo tam odtud startoval dron. Dobrý, ale FPVčko kvůli tomu tady nejsme, my jsme tady hlavně kvůli H20T-čkovýmu senzoru, takže tyjo, Praho, jdeme si pro tebe. Pojďme si vyzkoušet zoom kameru. Pecka. Dokonce, když zakliknu uprostřed ikonku Smart Tracku, tak si označím u jeřábu JVC. Tak a pojď mi bych 20-násobný zoom. Boom. 40. 80. Pro nájem jeřábu. Víme. 160 je už bohužel digitál. Jakmile budete dvěma scrollovacíma kolečkama chtít, řekněme, sklápit a odklápit kameru, tak samo ta kamera se ovládá, řekněme, jo, teď máme zakřížkovaný tracking, ta kamera dělá relativně prudký pohyby, ne, kecám, takhle to bylo u Z30, tady ty pohyby jsou velice jemný, takže to mě dost příjemně překvapilo. Případně kameru můžete ovládat buď to pomocí koleček, nebo takže ťupnete do obrazovky a ťupete a hezky si tam jezdíte, scrollujete, tak bombice. No a co bychom si teda mohli ještě ukázat v rámci Smart Tracku, je, že si zaznačím ceduli JVC, tak a teď se s dronem budu pohybovat. Jo, teď můžu lítat doprava, doleva, nahoru, dolů, don't show again, another aircraft je here. No to je záběr, že bych z toho brečel, jak je to krutý. Pecka.
Takže stačí opravdu zaznačit subjekt, který chci v uvozovkách pronásledovat, a ať je to dynamický subjekt, můžeme klidně vyzkoušet, pojďme vyčapat nějakou kárečku. Ty kráso. Hele. Bum, to nestíháme. Hele, ale počkej, stíháme tamhle to. Označíme. Track. Pecka. A už trackujeme kára. Nein. Tak si vyber jinýho kára. Co je úžasný, že během trackování subjekt, který se ztratí, byť na chvíli z dohledu, by se měl zase pomocí nějaké, řekněme, semi-umělé inteligence najít, takže se objeví o ten strom 2, 10 blok dál. Ale ono nám to tady úplně moc dobře nefunguje, ale hele, autobus nám to vzalo, pecka. Takže autobus nám to vzalo, je to větší subjekt, ten jsme stihli, ono samozřejmě ideální je chytit ten subjekt, dokud je ještě statický. No a už nám ho to hezky trackuje a během toho, co ho to trackuje, tak já si ho můžu hezky přiblížit. A vidím tady typa na mobilu JDPR 666, safra práce. Ztratilo nám to náš milovaný subjekt, ale nedá se svítit, prostě taková je realita. Mysleli jsme, že to bude fungovat víc spolehlivě a ono to jako nějak funguje, nicméně přece jenom jsou tady tak trošku bitevní podmínky. Fajn, pojďme si vyzkoušet laserový dálkoměr. To je totální libice a nastřelíme to směrem například tamhle na Smíchovský pivovar, kdyby tam nebyla noha od dronu. Tak a teď jsme se takhle hezky natočili, fajn. Pojďme si přiblížit komín u Smíchovského pivovaru a tak pomocí RNG kliknu a jsem schopný měřit vzdálenost. Jo, ta vzdálenost mi tady ukazuje 1455 feet. Nesmysl děleno, žádná celá 33 a jsme na nějakých cirka 500 metrech plus minus autobus. Perfekt, funguje to docela dobře, spolehlivě, schválně zkusím někam sjet maličko do strany. Tamhle vidím třeba nějakou věž, to by byla ostuda, kdybych to nevěděl, takže radši si vyberu Národní divadlo, to poznám. No a to je 3000 feet, no to je pomalu kilometr. A pomalu kilometr je maximální vzdálenost, nakolik nám měří tenhle laserový dálkoměr. Jo, zkusíme se ještě podívat na IR spektrum. Zase v IR spektru mám možnost výběrů palet, jo, a když budu chtít si vybrat třeba černobílou, bíločernou, jo, to už je asi na každém z nás, nicméně ty radiometrické údaje, protože termokamera je radiometrická, tak v sobě nesou informaci i ex post, jakmile stáhnete, tak ty data můžete dál i v postprocesingových softwarech změřit, proměřit a abyste viděli, jaká je teplota. Schválně zkusíme se podívat na nějakou teplotu tutu, třeba tady toho baráku, jo, nebo toho komínu, nebo ukaž nám, jaká je teplota komínu. No, je to jako hodně citlivý. No a vypadá to, že teplota komínu je cirka 32 stupňů. Přiblížíme se, máme možnost dokonce až 8 násobně, byť digitálně, ale přiblížit si náš bod zájmu. Jo. Nějaká střecha vypadá, že je teplejší, no a opravdu je to tak, ta střecha je teplejší, má cirka 50 stupňů, takže jak vidíte, nějak to funguje, jsem zvědavý, jak to bude fungovat například pro fotogrametrii, ale to budeme testovat v dalším videjku. Ty nejpodstatnější funkce jsme si ukázali, řekli, ukážem si ještě, jak vypadá širokouhlá kamera. Širokouhlá kamera vypadá tak, jak vypadá, takže račte se pokochat, jo. Pojď, spot, to je ono. A už trackujeme, to je pecka, to je ono. Sushi time, neflákej se. To je reklama for free, nemáte zač. To jo, no ale teď nám zahne někam úplně za blok a jsme v trapu. Searching for target, hrdíme na to. A co je další celkem zajímavá funkce, zase překlikneme si na zoom, tak
je takzvaný během fotky složená multifotka. High-res grid, tak super, zmenším mřížku, zoom, pecka, hele Drone Pro, tak co vy si tam prodáváte? Proč mi to tady nechce nabídnout tu možnost? A to je trošičku pain. Přímě. Není to moc vychytaný. Nebo alespoň intuitivní pro člověka, který to drží, řekněme, poprvý. Tak, zkusím to zazoomit. Snad jsem se trefil, hele, a kliknu tady. Nedokážu v podstatě zaměřit ten high-res složený obrázek z těch jednotlivých fotek tak, když to mám přizoomovaný, takže to vždycky musím dělat na wide a tím pádem to nejde zaměřit na takovou dálku. Bohužel je to buď to mýma rukama, nebo to určitě nějak inženýři vymyslej s další třeba aktualizací. Fajn, co je zajímavé je, že ve chvíli, kdy udělám například fotku v termu, tak tu fotku udělám nejenom v termu, udělám ji taky v zoomu, udělám ji taky širokoúhle a tím pádem to mám v podstatě ze třech senzorů, kombinace ze třech senzorů. Co ještě pojďme vyzkoušet, je už řekněme jenom přistání, protože všechno zajímavé a podstatné jsme vyzkoušeli. Nejdřív to trošičku rozfoukáme ten prach a pak přistaneme do čistého. Jo, držím knipl plná dolů a hezky mi dopřistane. Byli jsme ve vzduchu celkem dlouho, baterka vydržela, takže jsme v nějaký půlce 50%, zbývá nám tady podle časomíry, ta už nám zmizela nějakých cirka 20 minut, takže byť výrobce deklaruje výdrž 55 minut, tak s jedním H20T senzorem to vypadá na nějakých v reálu 40-45 minut. V závislosti na tom, jaký je počásku, jestli nefouká vítr a tak podobně. Tím bych chtěl dnešní videjko ukončit ti, protože další etapa testovačky bude fotogrametrie s RTKčkem, budeme to poměřovat s 210 RTKčkem versus Phantom 4 RTKčko versus Phantom 4, takže teaseuju rovnou na další díl. Stay tuned, Drone Pro, díky moc, sypte lajky, sypte odběry, sypte komenty a letu zdar.